Dobrý den, jsem Pavel Holba, předseda ústřední rady klubu angažovaných nestraníků a kandidát číslo 5 na pražské kandidátce občanů.cz. Jestliže občané.cz dnes slaví první výročí svého vzniku, KAN bude letos slavit 42. výročí. Klub angažovaných nestraníků je sdružení lidí, kteří věří, že je možné dělat politiku s čistýma rukama, kteří jsou přesvědčeni, že pravda, poctivost a charakter musí mít v politice větší váhu než moc, známosti a peníze. Jedním z úkolů našeho klubu, stanovených již v roce 1968, je, a teď cituji, spolupracovat se spolky podobného charakteru s cílem vytvářet podmínky pro integraci. Náš klub proto trvale sleduje aktivity a potenciál menších politických stran a hnutí a spolupracuje s nimi i ve volebních kampaních. V letošním roce KAN reagoval na zájem občanů CZ o spolupráci podporou jejich kandidátky. Zařazením našich jmen se značkou KAN na kandidátku občanů CZ vyjadřujeme své přesvědčení, že občané jsou politickou stranou, která vyjadřuje politický program a politický styl, který si zaslouží podporu všech našich příznivců. Volební program občanů je totiž programem nápravy těžce nemocného systému veřejné správy. Zaujalo mne, že je to program neideologický a že respektuje rozhodující úkoly nové české politiky. Tyto úkoly jsou podle mě tři. První úkol je zkrocení politiků. To znamená omezení jejich libovůle, svévole a zvůle. Druhý úkol je povzbuzení občanů k účasti na politice. A třetím bodem je ochrana úředníků, soudců a policistů před politicko-podnikatelskými a mocenskými vlivy. Chtěl bych říct, že jsem pracoval jako náměstek na magistrátě a zažil jsem to, co se dělo. V podstatě, jako je ekonomický zákon, že dobrá mince je vytlačována z oběhu špatnou mincí, tak to se děje v české politice i na úrovni komunální. Dobří politici, slušní lidé, slušní úředníci jsou vytlačováni ze hry a z účasti na veřejné správě právě lidmi, kteří ten charakter mají horší. Ve volebním programu k tomu prvnímu bodu zkrotit politiky patří majetková přiznání politiků, zprůhlednění režimu veřejných zakázek, povinné informování o rozhodnutích i smlouvách veřejného sektoru. K druhému bodu, to jest k povzbuzení občanů, patří posilování prvků přímé demokracie formou referend, přímou volbou starostů, daňovými asignacemi i veřejnými primárními volbami, jako byla akce Hledáme superobčany. K třetímu bodu, který se týká ochrany úředníků, patří odpolitizování veřejné správy a zákon o státní, já bych řekl, že by to mělo být spíše o veřejné službě, protože znám z magistrátu, že ochranu potřebují i úředníci magistrátů a obecních úřadů. Program může být v těchto směrech prohlouben ještě dalšími projekty, jako je například projekt občanských porod Citizens Juris, které jsou v západní Evropě využívány při hledání optimálních variant politických rozhodnutí. Věříme, že občané CZ v příštích letech pomohou s pomocí dalších, dnes ještě neparlamentních stran, naplnit naděje těch, kdo věří v možnost politiky čistých rukou.